To nejde zapnout. Jo. Počkej. Běž. Garáž. Otevřít. Otevřít? Co tam bude? Tady, pojď, Adi. Nejde, já jsem ovládá. A jde, proč by nešel jako? Moje promáčky. Co to je? Co ti to tu donesl? Jsem pokačit. Tak si sedni na to. Co to je? Pomalinku. Mám vím. Sedni. Jačím. Neboj. Co to To je? jede pomalu. Pojď, já ti pomůžu, jo? Já se bojím. Ale neboj. Co to A je? zmačkni nožičku. Ne, Neboj. já nechci. Nechci. Jak to je pěkná motorka. Taká krásná čtyřkolka, no. Tak sedni, uvidíš, jak to jede. Mamka ti ukáže, jo? Já se bojím. Tak pojď, mamka půjde s tebou. Svezeš mě? Jo. Tak pojď. Přenis. No tak ty musíš přede mě. Pojedeme spolu, jo? Já se bojím. Tak pojedeme spolu. Tak s taťkou pojedeš? Jo. Tak pojď, tak jdeme spolu, jo? Já se bojím. Točí to furt? Jo. Já se bojím. Ale neboj. A ti se řídíte, tudy na jednu nožičku. Neboj, teďka jde s tebou. Ne, Jde s tebou, neboj. já ne. Přenis. Taťka nemůže na to. To pod taťkou praskne. Pojď, taťka pojede s tebou. Tu si sednu, jo? Tak mámka se s tebou poveze. Tak ne, tak schováme. Potom, jo? Tak pojď se mnou, pojď. Taťka ti ukáže, jak se na tom jezdí. Jo? Toho je na něho moc teďkom. Toho je teď na něho moc, že jak on chce, no. Ta je lepší. No, taková malinká. To je velká, no to je pro Adamka. On ti to donesl Ježíšek už, no. Co to je? Tam se jede dopředu, dozadu.